Takže my teď jdeme navštívit trénink touchdown ballu a už čelným představitelem je Filip Kohoutek u nás, tak zpíváme, jak probíhá trénink takového sportu. Můžeme dál? Určitě. Vadí. Ještě jednou, pojď. Máš na to. Nevadí. Ještě šanci. Pardon, můžu vyrušit na chvíli, no? Jestli bych si mohl pana Kohoutka na chvíli? Na chviličku, prosím. Takže my jsme vlastně od Touchdown Ball TV a zjišťujeme, jak si teď stojí současná touchdown ballová scéna. Vy jste vlastně jedním teď z čelních představitelů tohohle nového sportovního odvětví. Jestli byste nám něco mohl říct, jakoby, jak se připravujete, jestli je to odlišné od jiných sportů. A tak ještě pak možná se. No tak chytej! Jak tady vidíte, tak prostě ten sport je náročný. Prostě na odpočinek není čas. Trénuje se furt a snažíme se ten sport prostě dostat do širšího povědomí společnosti a děláme pro to cokoliv, ale jako ten sport na to určitě máme na to. Jo, dobře, a na co teď trénujete aktuálně? Je to nějaký šampionát nebo konají se vůbec šampionáty tohoto sportu? Tak my vlastně trénujeme na první sjezd touchdown ballistů v Brně, na který bych chtěl teda, jestli můžu pozvat, viď, diváky. Jsme nejlepší. Jo, no tak chtěl bych na ně pozvat všechny přátelé a obdivovatele touchdown ballu, ať se do něj zapojí, ať se přijdou podívat, rozhodně je o co stát. Ještě můžeme možná pro diváky ukážeme triple. Jo.